Sušické slavnosti a neprozmarné léto Sušice je festival s více než desetiletou tradicí. Letos přilákal díky svému pestrému programu mnoho návštěvníků. Ti se přišli podívat například na představení provazochodců, takzvaných slacklinerů, kteří balancovali nad náměstím, nebo si poslechnout koncert a v neposlední řadě si dát nějakou tu dobrotu z místních trhů. Je to vlastně open air festival, je tady víc stagí, máme stage vlastně na ostrově Santos, kde dneska celé odpoledne probíhalo takové divadelní pásmo a pak je tady hlavní stage na náměstí, kde jsou kapely a různí vlastně místní, dalo by se říct, umělci. Já jsem hrozně rád, že tady jsme mohli pozvat vlastně skupinu slacklinerů, udělat jim tady takový Urban Slackline Festival. Je to vlastně mladá disciplína, Česká republika je v této disciplíně velice dobrá, máme vlastně světovou špičku v tomto oboru. Zlatým hřebem celého festivalu bylo vystoupení skupiny No Name. Tu netrpělivě očekávalo mnoho diváků a především tedy divaček. Svými známými songy slovenská kapela roztančila celou Sušici. O tom, jak se jí před zdejším publikem hrálo, nám pověděl její frontman Igor Tymko. Je pravda, že jsme dostali okamžitě příkazem, hele kluci, to je ta Sušice, to nie sú tie Sušice. Takže už jsme nevěděli, že aha, toto je prostě normálně o život. Byli výborní, byl to náš první koncert vlastně v historii v rámci města Sušice, čiže aj tak to vyzeralo, lidé prostě pozerali, kukali, těšili se. Reakce jsou výborné a nám se těž hrálo dobře. Určitě se tu vrátíme, když nás pozvou. A jak se festival líbil místním? No líbí, no. Jako každý rok, super. Kolikrát už jste byli? Ježíš, hodněkrát, to už si ani nemůžu zapamatovat, kolikrát. Kolikrát už jsou dny Sušice? Hodněkrát, každý rok chodíme. Těším se hlavně na ohňostroj. A ten i celé letošní sušické slavnosti velkolepě ukončil.